Zdravím lidi, vítám vás u 7 Days to Die. Jsem na platformě YouTube docela po dlouhé době. Jsem začínal, když mi bylo tak 14, skončil jsem, když mi bylo tak 14, moc dlouho jsem tam nebyl, ale jsem dospěl a můj komentář se samozřejmě půjde znát, určitě. Takže já bych to nevokecával dál, uvidíte sami, co je 7 Days to Die za hru, oblíbíte si ji, nebo ne, to už mi je jedno. To si každý má přebrat sám o sobě. My jdeme na to. Tak, už jsme ve hře. Založil jsem si pro toto natáčení vlastně nový svět. Začátek je úplně jednoduchý. Objevíte se tady na nějaké mapě, může být úplně čerstvě generovaná nově, takže nevíte vlastně kde co je, nebo si můžete už předem navolit vlastně nějakou určitou mapu, která tam je před nastavení. Jsem zkoušel jenom zvuk, takže už jsem tady navzbíral třeba nějaký fiber, jo, nějaký kitky normálně. Dobrý. V začátku to bude takové, no, jak bych to řekl. Tak jako v pravěku, bych řekl. Můžete se inspirovat mnou, jak získávám klacky. Samozřejmě, ano. Toto je vlastně vzdělávací video, že jo? Se naučíte, jak hrát 7 Days to Die, krok po kroku. Takže, vpravo nahoře si můžete všimnout tutoriálu. Ten tady nebyl, vždycky. Nechtěl bych říct, že tady je nějaký příběh. Já o tom moc nevím, já si to spíš hraju jen tak jako pro zábavu. A hlavně tohle videjko jenom tak jako zkouším. Takže, co si máme? Máme stisknout Y, dobře. Tak tady, aha. Tak tohle je něco nového. Sakra. OK. Máme teda další quest. Máme pozbírat kameny. Tamhle vidím shooter, ale na to nemám krumpáč. Tak, nějaké manči. A tam je dům, tam nechci. Hej, tady. Jo. Yes. Věděli jste to, že sbíráte kameny jenom tím, že to rozbijete? To je co? Ale to je moc namáhavé. Lepší je zmáčknout Ečko. A máme 5 kamínků. Z toho si můžeme vyrobit naši kamennou sekeru. Že jo? Připadám vám jako z pravěku, viď? No, teď můžeme pokácet strom. Jo, prostě začátek v Minecraftu, víte to. Akorát v Minecraftu nemáte tutoriál. Je Minecraft těžší než 7 Days to Die? Co divné otázky. Ale divné myšlenky, na co myslím. No, samozřejmě, že není. Tamhle máme větší shooter, ale už máme sekeru. Neptejte se, proč používám sekeru na kámen. Asi žádné normální odpovědi se vám nedostanou. Jdu vám dělat jako rukou? Nebo tím dalším shooterem, no to by šlo. A máme tady outfit. Tak si to oblíkneme, ukáž? Jo. Já jsem nevěděl, že jsem si vytvořil ženskou. No, tak to bude doma docela prdel, no. Já dostanu vole za racha od přítelkyně. To je v prdeli. No, jako další máme si udělat key. A jdeme ulovit nějakého mamuta. Tak asi ne. Já to chci rozbít. Cože? Jsem čekal, že po toho ještě spadnou 3 kousky, ale ne. Tohle je nová verze vlastně. 7 Days to Die. Takže je to nová verze, kterou budu hrát. Že to už oficiálně vyšlo, jinak to bylo furt alfa něco. Ale si pamatuju, že jsem to hrál před dlouhou dobou jsem to začal hrát a to třeba se musel vyrábět pořád ty stejné věci dokola, aby se mi zlepšovala kvalita. Teďka to je tady řešený jinak, že hledáte vlastně knížky, nejlepší zdroj jsou knihovny a poštovní schránky, když tak. Dobrý tip, že? No, poštovní schránka, knížka. Ty vole, yes. No, tak toto je něco na zbraně. Na střelný. Vypadá to něco jako střelná zbraň. S lukem asi neprostřelím. No, mohli bychom se o tom diskutovat. Já potřebuji ještě nějaký hnízdo.
ale jsem slepej. Jsem slepej, vidím hovno. Hej, kryzanténa. Hele, toto. Dobrý. A vyrobíme si ty šípy, nebudu tady kecat. Jo, akorát já vím, jak se vyrábí šípy, já si to nepotřebuji tam dávat. Tak, máme šípy, máme luk, nabijem a jdem prohledávat. Jdem prohledávat nějaké věci. A možná si vyzvedneme ještě odměnu, vlastně. Auto. Knížka o autech, nice, se hodí. A od začátku budu brát úplně všechno, co se mi tady o co zakopnu vlastně. Co je s těma knížkama? To je nějaký divný. Jako obtíž, že jsem si to dal. Tyhle, já si připomínám, jako, že mám Alzheimer. Je někdo doma? Haló? Haló? Harry, jdu do baráku. Jo, myslím, že někdo doma je. A vyrušil jsem ho. Ty vole! No tak ty vole, ne, první střela a hned mis. No, ale ta druhá... Ježíš, to jsou detaily. Ano, to jsou detaily. To se mi líbí. Ne krev, ale že si s tou hrou jako vývojáři jako dělají práci, chápete? Ne, že by, no to je jedno, já jsem se už do toho zamotal. Mám další knížku na vaření. Můžeme si ugrilovat kukuřici. Pochcaná voda. Pochcaná druhá voda. Jako kdybych si ty pochcené vody nemohl udělat sám. Jo, to je znečištěná, ale je to žlutý. Jakýho? Ty vole, já nemůžu. Já už mám 3 kousaný sendviče. Tak to je vrchol. Jsou bordeláři. Aspoň kdyby si tady uklidili jako předtím, než jen půjdou navštívit zombíci. Ne, vole. Tak, co je tady? Hele, záchod. Pistol? Ne. A nevím, jestli v záchodu vlastně může být pistol, ale myslím, že jo. I když nevím, co v téhle verzi, sice... Pozor, je tlouštík. Tak jsem čekal, že aspoň ho zabiju na jednu ránu. Pojď. Tak jo. Lehni. Tak silný útok. No. Dobrý. No vidíš. Hodnej. No. Tohle bych nerozbíral. Že jsem ho rozebral. Chápete? 2 látky, super. Pivo. Ochcaná voda, já se na to můžu vysrat. Tak, nějaký náboje. No a tady vidíte vlastně inventář, který mám plný všeho možného. A v těchto políčkách vlastně můžu mít předměty, ale budu takové omezenější. Kdybych nebyl už dost omezený takhle. Ale budu omezenější, že budu pomalejší. A rychleji se mi bude žerat stamina. Ze všeho, co budu dělat. Hele, hnízda. Jo, a už vidíte vlevo dole, že mám 3 políčka vlastně zabraný tímhletím. A já si vlastně můžu, si sežeru toto, tyhle věci si dám sem a už můžu zase běhat, super. Tak, a tady mám nějaký ty achievementy ještě. Je tady ty challenge. Si je vyzvednem. Ty úkoly nebyly moc těžký, takže za splnění těchto challengeů. Jo. Tak a teď se mi otevře další. Super. Jo, a teď mi to píše, že jsem dobrý. Děkuju. A tady na mapách vlastně jsou tradeři, se kterými kteří vám vlastně dávají mise. A je někdo doma? Mise a vy je plníte a dostáváte za to vlastně peníze. A je to dobrá forma vlastně XPní tady. Vidíte vpravo dole, že za všechno, co prohledám, tak mám nějaký XPčka. Ty knížky bych si mohl na to. Ale beru židlu. Tak něco, ale bída kurtizánu, ale na to seru.
Zdrhám. Jdeme hledat toho, tradera, tamhle. Tak nic. Jsem neviděl, co se stane, tak jsem to chtěl vyzkoušet. To je přece logický, ne? Že do něčeho, co vás zajímá, tak rašíte sekerou. Slepice. Moment. Mám jiný plán. Tak nic, no. Tak Hawkeye ze mě nebude. Střílím jak Daredevil, ale to je jedno. Kde je? Tamhle. Vidíte ju? Vidíte tu šupku? Tamhle. Já na to kašlu. Jdeme za tím traderem. Borec, co má ADHD, by se asi neměl hodit za slepicou, jinak to dopadne blbě. Třeba i ta slepice má ADHD. To v kurníku musí být teda sranda. Jele, vyběhej to. Co mohlo jít možná? No, po silnici by to asi bylo taky pomalá cesta. Já to beru i přes hory. Nezlom si nohu, nezlom si hnátu, ty vole. Ale tohle je pěkné. Tamhle je zombík. A vlastně 7 Days to Die se to jmenuje proto, že za 7 dní bychom měli umřít. Naším úkolem je, aby se tomu tak nestalo. I když hraju to já, takže to bude velmi obtížné. Do prdele! Kolik máte životu? OK, zdá se mi to trošičku přenastavený jinak. Do tohohle asi praštit nechci. Jo, no, já to nechci zkoušet. Ale zajímá mě to. Tady to už je poškozený. Nemůžu to opravit, ne. Ne, zavřeno. Zavíráme. Pojďte si otevřít. Počkej. Na prdele. Co tu? No. Fuj. Fujky. Dostal do ptáka. Aspoň tak. Sorry, já nemám náboje. Počkejte. Buďte kultivovaní zombici a počkejte. No, nebuďte, já vlastně netrefím, vole. To byla trefa. A teďka kým? Au! Ale nemyslel jsem to tak, že ty mi to vrátíš, vole. Je? No? No kdo nemá levačku? No. Ty nebudeš mít ani hlavu, prosím. No, myslím, že na tohle to neprojde na YouTube. To budu muset vystříhávat tyhle scénky uchylný. Hele. Ty vole, však tam Tadyk má v range, proč ho nevezme? Proč? A má tam i revolver, vole. To tak vypadá. A místo toho je tady toto. Ale tohle je dobrý. Tohle je mod. A to vlastně můžeme dát semka. Například. Ne. Jo. Ale myslím, že je to blbost dávat do sekery, když... Ne. Tak doky je to nemůžu dát, tak to dáme do sekery. Původní plán byl ten nejlepší. Tak. Je tady forma... To je safe. No sorry jako, ale to nebudu. Sorry jako. Je tady forma stavění, kterou mají autoři vyřešenou velmi dobře. Mají tady hodně druhů. Takže o zábavu je postaráno na stavění. Určitě. A tady máme Working Stiff Sealed Shipping Crate. Nebudu to číst. Řeknu vždycky, že bedna. Dobrý, že jo. Lopata. Lopatu si veru. To se hodí a knížku si přečtu, to se taky hodí. A tady máme náboje? Ne. Ale jo, 4, ale to není nic moc. Aha. To je dobrý tohle. Akorát asi pěstma mlátit nebudu. Uvidíme. Ještě nevím, co za zbraně budu preferovat. A jakým směrem bych si vlastně chtěl vydat. Vy máte tady hodně vlastně možností. Ty jsi mrtvý nebo žiješ?
Ale tahle vrána skurvená nežije. No jakože je zombík, tak to myslím. Zůstaň, chlapče. Ne. Se nemůžu trefit. Tak. A co ty? Dáš mi peří? Dáš mi peří? Jo. Děkuju. Ale baťužek. Mřížky na ohniště, super. No, mřížka se hodí. Super. Tady ještě vrána. Ne, ale tamhle je kandidátka na terč. Budeš dobrý terč? Skvělá holka. To sedlo. Ten šíp do té hlavy. Benzín. Můžeme si pak něco zapálit maximálně, protože pochybuju, že najdu motorku. Maximálně auta najdu, který všechny ze záhadného důvodu nejedou. Máme jídlo. Hele, super. Máme plný inventář a já chci přeplavat tuhle... To jezero? Nevím. Slyším tady zombíka. Ty nemáš nohy? Já nemám mužku. Můžeme si podat ruce, když je máme oba dva. Ty vole, ty máš výdrž. Já ne? Děkuju. Spolupracoval pěkně. Tyjo, tenhle strom bych kácel hodně dlouho. Dobrý, dobrý. Ach jo. Mrdám na to. Pokud najdu něco zajímavého, tak se vám ozvu. PS, bacha na staminu, jo. Mám jsme se utopil. Bomba. Tak hlásím se vám. Tady jsem našel takovou pěknou vesničku, farmu teda. To není teda vesnička. Ne, ale myslím, že v těchto farmách, nebo stodolách, bývají divočáci. Tamhle to myslím pěkně jako vystihuje, že sem nechci. 2 lebky. Samozřejmě pro mě by to nebylo jako nic, jo, já bych je zabil. V pohodě, ale potřebujeme se dostat ještě dneska k tomu obchodníkovi. A splníme rovnou pro ně nějaký quest. Příklad. Ale tamhle je moje oběť. Jo. Úplně nenápadně, jo? Ty vole, dostala do prdele. Šípem. To je docela nemilý. No já bych byl taky nasranej, to je pravda. Pojď sem. Tak je hodná. Za tímhle kopcem to snad je. Ale je to ještě 200 metrů, pochybuju. A pochybuju, že jsem tak dobrý, že tohle to vylezu. Já to nechci obcházet, prosím. Přece tady roste tráva. No. Yes. Hele, druhý pokus. Těsně. Ty vole, yes. A je moje. Kouknu se, jestli mám nějaký kosti u sebe. Myslím, že z 5 kostí si můžu udělat bone knife. Yes. A z toho bych měl dostávat více věcí, když takhle budu pitvat zvířátka. A nebo zombíky, který se berou svůj šíp. Vidíte? O kousek. Tady byl šíp, tady byla slepice. To byl ten ta první střela. Si udělám 6 šípy. Tak. V začátku hodně luk a tu baseballku, ten key budu používat. Pak tady je samozřejmě klasická baseballka, se dá používat na krátké vzdálenosti, ale já přemýšlím. Je tady na způsob kopí vlastně, ale nevím. Možná co najdu prostě tak a to se nějak zaměřím. Ale pokud chcete nějak ovlivnit průběh
téhle série, tak klidně napište do komentářů, jakou cestou bych se měl vydat. Ne, myslím jako z světové strany, jo, na východ se mi moc nechce, ale jestli chci spíš do střelných zbraní zainvestovat, anebo na ty, třeba jsou tady palice. A já se můžu kouknout vlastně, sám nevím, co tady je. Já do tohohle určitě nechci, když mám už kvality 2, můžu vyrábět, ale tady vidíte pipe, by ten. Aha, oubušek. To by nebylo špatné, a to si můžu i vyrobit. Kolik to má? To nevidím. Tak já si to vyrobím a uvidím. Musí to být lepší než tohle. To mi neříkej. Kde to mám? Tady. Prosím. To je horší. Ojebali mě. Jsem čekal jako, že železná trubka, nebo železný obušek bude jako účinnější zbraň než ký, ale asi jsem se spletl očividně. A kde má do prdele vchod? Tady. Dobrý. Ale ještě předtím, než si s tím promluvíme, tak si tady musím něco... To po něčem porozhlídnout, jestli tady nemáš něco dobrýho. Že, farmářku? Rekt. Děkuju, ale já už mám lopatu. Něco jiného mi nechceš dát? Tak asi ne. Aha, díky, lopatu vlastně mám na ten zakopaný poklad, co mi dáváš. Díky, co máš za věci? Forge Steely, ty budu potřebovat, ale za chvilku, za nějakou dobu zatím ani nevím, na co bych to měl. Pipe Machine, tak. Mám nějaký peníze? Myslím, že nemám. Už jo. Málo. Přemýšlím, co můžu prodat. A tady nemáme ale sobě, jako on chtěl nějak. A tady hodně věcí. Tohle nechceš? To je mi na hovno. No to mi je na hovno, to je pravda. Jednu lopatu ti nemůžu prodat. To je škoda. Ale vyměníme ji za tuhle. Protože tahle je už taková rozbitá. A vodu ještě máme. Tady máme když tak automaty. Určitě pak si něco koupíme, ale teď jsem chudej student. No bohužel. Ale naštěstí máme tady úkol. Máme job pro rekta. Taky zavřu. Ještě jako bonus a na znamení přátelství ti tady zabiju kolem jdoucího, abys neměl křefty. Chápeš? Tak a dostáváme se. Akorát si potřebuji fakt něco vyhodit, jako, protože to je strašný. Co nepotřebuju? Co je toto? Aha, scrap. Vyhodím, to je jedno. Rotten flash nepotřebuju, písek zatím ne, toto taky ne, cement. Nechám klidně, semínka nepotřebuju. Doufám, že nikdo není za mnou, jinak se poseru. Mám nějaký maso, coiny. Dobrý. Jsem rychlejší, se mi zdá. Jsem si tak o 8 věcí odlehčil. Tak. Kde pak je můj poklad? Co si fakt nemohl borec dojít sám? On je tamhle a on má poklad tady. On ví o něm. A on je prostě línej. Co si myslí, jako že on odejde na chvilku a najednou mu tam budou stát lidi? Zrovna si myslím, jako, že v zombie apokalypse moc fofr nemá. No to nevadí. On mi dal úkol, já budu pracovat, on mi zaplatí a budu šťastný. Já mu ten poklad musím vlastně dát. Ale on chce jenom jednu část, jednu věc toho. Zbytek si nechávám. Tak. Jo. Yes. To je ono. Akorát já se nedostanu ven. Takže si budu muset sebe hodit bloky. Tak, food stash. Tak.
Ono takhle, když vykopete poklad, tak okolo vás by se měli objevit zombíci. Jako takový strážci toho pokladu, chápete? Pane bože, to je brutální. Tohle takový nebylo, věřte mi. To byla míru milovější hra. No, ale máme to, co chtěl, to tak. Takže mu to přineseme, on nám zaplatí a budeme šťastní. Ale je to tady takové opuštěné, se mi zdá. Až na tohohle pána. Vypadni, nech mě. Vstávej, nevstávej. Já jsem ti to říkal, vole. Jsi mi zas neposlechl, viď? Já chci nějakou zbraň. S nima nechci bavit jako takový. Tak, zrovna koukám, jak to jede. To bude dobrý. Moment. Jo, nemám tam jen bomba. Případně za nějaký menší seky se omlouvám. Asi je to mojí sestavou, uznávám. Moment. A on nám dává... Máme 500 XPček a ještě nám dá jednu z těchto věcí. Co pak bych já chtěl? Mám do něčeho náboje? Mám do brokovnice 7. Ale tak brokovnice by nebyla špatná, si myslím. Jako taková začátečnická zbraň, když tady je ten... asi nechci. Co vezmu tu brokovnicu? Asi jo. Tak, co máš nejblíž? Dáme, že vyčistit nějakou oblast od zombíků. Bychom mohli. Mushroom Mining Company, OK. Jdeme do dolu. Pořád asi... koukneme si, co má. Pipe shotgun, wow. Tak to jsem strašně šťastný, že jsem si něco takového vybral. Krásný. Já si myslím, že mě tak 3krát sežerou do té doby, než přebiju. Ale v pohodě. Ale tady máme ještě další. Jo, to nechci. Ono se to hodí, ten oil shale, nebo co to bylo, na vytváření vlastního benzínu, ale to stejně, až budu mít motorku, tak si ten benzín půjdu vytěžit do pouště. Za předpokladu, že tu poušť najdu. A za předpokladu, že ten benzín budu potřebovat na něco pojízdného. No, tohle není jakože předurčený, že určitě najdu motorku. To je spíš smiluje se ta hra nade mnou. Ale moment, máme nějaký skilly, ne? Jo. Tady máme skilly a teď zase budu přemýšlet, do čeho to chci dávat. Nechci být jako každý, to dává do síly, víte co? Musí to být velmi intelektuálně rozdělený. Takže všechno do síly. Ne, tak jenom v začátku. Dáme si toto. Vlastně Miner 69, co tam vlastně dává? Jo, že budeme těžit, že budeme dávat větší poškození blokům vlastně. A Motherlow. Více věcí budeme dostávat z toho, což je dobré. Tady je shotgun hobbo, to by se taky hodilo. Tady je hodně věcí a nejraději bych si vzal jako úplně všechno, ale na to nebývá, na to si našetřit a na expit to je strašný grind a to si myslím ani, že se mi do toho nebude chtít, ale já bych si dal něco do toho, tady Lucky Looter, do toho chci určitě a to mám všechno. Tak to byl pěkný nákup skillů. Tak, máme to 250 metrů. Tak to vypadá na střih. Ten terén se mi nelíbí. Je moc vysoký. Moc taková hornatina. Já bych tak spíš do té nížiny, jako. Takový plochýho městečka, vesničky bych se jako chtěl třeba dostat. Ale ne, jako když hra mi dá hory, vidně.
Tady vlastně vidíte i různé suroviny. Tohle je asi olovo. A, máme žízeň. Pozor. Ještě, že máme vodu. Když kdyby to bylo pivo, já bych se nestěžoval. No. Pojďme. Pardon. Můj inteligentní pejs mi vzal ovladač od televize. Nevím, jestli si chtěl pustit Přátelé, nebo co ty vole, ale... Ne, nebudeš se dívat. Ty jsi chtěl dívat jako na fenky, nebo co? No, ne, žádný takový. A tohle vypadá na vstup do těch dolů. Máme 18:25, snad to stihneme, než bude večer. Nechtěl bych se tady nějak dlouho zdržovat. A... Hele, paní, klid. Paní, řekla jste klid, a jo, vlastně to jsem říkal. Ale to je jedno, platí to pro oba. Lehni. Tak. Když jste takhle přikrčení, tak to je jako stealth, víte? Trochu to ale musíme rychle a tady jsou hobby, ty se hodí. Tak lopatové vezmu. Yes, všechny. Se hodí, uděláme si polívku, nebo se sfetujem. Jasně. Taky možnost. Já vím, kde jste. Já vidím tečky nahoře. Tak pojď sem, ty zmrde. Hlava. Jo, kde je? Ona je tady zatím? Nebo až tam vzadu? Jo, to je ten, co se plazí. Dostal. To je taková šikana. No co ani nenají, chudáček. No, chci si sáhnout. Nemůžeš. Tady to je osobní majetek tohle. Tím samý bordel. Musím si dávat bacha na to. Trubky. Ne, na trubky si nemusím dávat pozor až takový, ale na čas nahoře. Že pokud nastane noc, tak zombíci začnou utíkat. A ne ode mě, jo, jako většina žen. Všechny, ale ke mně. Což je právě opak toho, co dělají. Tak jako co tohle je za skopku, babko? Ty vole. Já jsem myslím, že jsem viděl ten váš pupek jako přesto, ale nevím. Asi jste mistryně převleku. A na ty kalotky jsem se fakt dívat nechtěl. Pardon. Tak hobičky. Tady nikdo není, hobičky. Jo, jak je to tady velký vlastně? Jo, já budu úplně hobičkový král tady. Tady dole. To je baťoch. Tak co za to stálo? Papity. Tak, vezmeme nějaký zpátky a tamhle vidím, co jde. A jsou tam dva? Nevím. O jednoho méně tam je, předpokládám. A... Hubička. To je baťušku. Šití. Tak, jsem tady. Tak, vypadá to tak, že vlastně nám to vyjde, tahle první úvodní epizoda. Na to, že to vyčistíme a... No a začne večer. Bude zajímavý. Myslím od 8 začíná večer, takže oni začnou běhat takový. No, on měl helmu toho právě. Já nemám staminu. Jo, na tu staminu si dávajte bacha. Strašná sviňárna. Aj na tyhle věci. Protože jsou dveře a tak. Teď musíme nahoru, ok. Když máme 18 minut. Jo, tady jsou. Jo, hlava. Druhá. A máme to. Teď by někde měla být loot rooma. Jo, a to je tady. Kdo tak myšleno?
Jo, já nevím, jestli tolik houpu jako budu potřebovat někdy. Vezmu si šípy, bordel. No, vypadá to, že dnešní noc přečkáme tady. To tak vypadá radši. Že noc začíná. Pipe machine gun, kvalita 2. To je dobrý. Co se s tím? To se naučíme. Zvaně přečetl, co to je. A vyházíme tyhle věci, co máme pomálo. Uhlí nějaký, to si můžu natěžit. To je jedno. Nějaký medicamenty. Aha, tohle je něco s bandážema. Se hodí. Tady máme nějaký vak ještě. Yes. Super. Máme už kvalitu 2. To je pipe shotguny. Med, ten se hodí. Ten léčí infekci vlastně. Pokud vás pokouše zombík, tak do nějakých 5% se vám tohle sníží pomocí toho medu. Takže to je fajné. A cestu ven musím asi nějak najít. No, nechci spadnout dolů. To by byla zaručeně zlomená noha. No, ale vypadá to, že vlastně chci. Jo, dobrý. Tady máme nějaké součástky. Ok. Tady jsme vlastně u... Tak od 8 asi nezačíná noc. To si pletu, tak to třeba bude 10. No, to za chvilku zjistíme. Ale já bych udělal si nějaký... Máme si 59. Abych si udělal nějaký přístřešek. Ještě neutíkaj. A nevím, kam jdeš, borče. Já jsem tady, hej. No, tě musím trefit do ruky, abys věděl. No, počkej, ale už jako tak snažíš se o sprint, ale ještě to není ono, hej? Mě zajímá, co jsi měl na základce zběhu, viď? Za kolik jsi uběhl 100, no? No. Už mi to neřekne. Ach jo. Sama to je tak těžké. A nemám staminu. Ale nemám ani problém. Nemám ani zombíka tady. A nevím, tady to je strašně z kopce všechno. Zkusím tamhle. V té roklince nebo v tom modulíčku. Vidím spálenou zemi. Tam se mi moc nebude chtít, ale mohlo by to být zajímavý. Tam bydlet. Ok. Přestává sranda. Bude 9. Já si potřebuji postavit přístřešek. No. Zatím to bude vypadat jako kostka z Minecraftu. Ale sorry, nemám materiál. Tak. Kostka bude dokončená. Tak. Mě zajímá, Rkem se to mění, jo. Rkem se mění vlastně tvar toho. Takže třeba tady můžeme to přepnout na to. A teď to můžeme otáčet levým. A ok, necháme to tady. Ne. Hop. Hop. Ne. Dobrý. Si to otočíme. Děláme to stejný tady, bez toho, abych spadl, vidíte? A teď bych to zakryl třeba plátama. Nevím. Tady je nějaká
Nemůžu to otočit jako nahoru. No, nemůžu. Nebo. Oni mě tady sežerou do té doby, dokud já to neto. Tak. Co potřebuje dřevo? Rychle. Padá to na půlhodinovou epizodku, že to bude možná málo přes, ale to nevadí. Uvidím ohlasy. Podle ohlasů, jestli se vám to bude líbit, tak dejte like. Pokud vás budou zajímat další videjka, chcete vidět víc, tak dejte i odběr. A pokud mi chcete říct, že to nestálo za nic, napište komentář. Rád si všechno přečtu. Určitě budou nějaký originální. Takhle. Jsme v prdeli. Já tam neskočím. A už je. Tak, vyrobíme si ještě tyhle. Nevím, 50 třeba. A uděláme si i ohniště, protože to bude potřeba. Máme vlastně ten cooking grill. A nejsem si jistý, jestli na tom to můžu předělávat tu murky water a na čistou vodu. Totiž, protože jak vám je známo, já nechci špinavou, nechci se z toho posrat. Jo. Slyšeli jste to, ten zvuk? To znamená, že sračky spadly do větráku. Bez kratce. Tak, ještě to vylepšíme. Zatím. Už je večer, už se bojím. Zkusíme si udělat ještě nějaký čestku. Tak, co je tady místo truhly? Tohle to si vyrobím dvakrát, to chci. Ale já bych chtěl jako něco na to. Tak krejta. Wood. Aha. OK. Se hodí. Já nevím, cement nepotřebuju teď. Určitě. A vykopeme ještě nějaký dřevo, aby jsme trochu vylepšili naše opevnění a přečkali tu noc. A se rozbije sekera do té doby možná. Já doufám, že něco vidíte a měli... Ty vole, to byla rána, jak se viděl? Tak, vylepšíme toto. Zbytek můžu, myslím, vylepšit zevnitř. A hnedka vám ukážu, na co jsem si vyráběl ty dvě takový stropní okýnka, nebo co to je. Jdu vám ukázat jednu moji strategii, ale to není spíš moje, ale to nevadí. Já nevím, jak to má být otočený. Si myslím, že jsem to posral. Do hajzlu mě se rozbila sekera. Ještě se to dá opravit. Lehce. No. Jaký jste měli den vlastně jinak? By the way? Klidně mi řekněte. Šip. Co tam skurve? No, vidíš. Vyrobíme nový. Tak, teď to je dobře. Yes! No, nevadí. Tak. Tady si uděláme mříže. Aha. Yes. No, útulný. Jste neviděli? Dobře, nejsem dobrý stavitel, no. Přiznávám. Přišli jste na mě. No a... toto je moje krásná bejska. Bez dřeva. Samozřejmě.
A potřebuji si už uklidit ten bordel, co tady mám, takže moment. Jo. Všechno nahážu semka, vezmu si jenom to, co je potřeba. Toto ohniště chci. Jsem dal sem, toto. Toto, dobrý. Šípy ještě potřebuju, takže toto mám všechno asi, co potřebuju. A myslíme si semka ohniště. Dáme tam toto, dáme tam nějaký palivo. Si nejsem jistý, jestli můžu vodu. Cooking pot potřebujeme. Na co je ten grill vlastně? Yes. Tak ne. Můžu si udělat pouze a jenom... No, tak jedno si udělám. Tak. Pro příště musíme sehnat cooking pot. A ohřejeme si vodu. Protože jinak nemám co pít. No. Tohle pro první díl teda, pro první epizodu a bude všechno. Jak říkám, pokud se vám to líbilo, dejte like. Pokud chcete vidět dalších několik videí z této série nebo třeba jinou hru zkusit, napište do komentářů, dejte odběr, ať vám nic neunikne a zatím čus.